Kapitola 0 až 15a, strana 3, cvičení 4. Přečteme si zadání, pokračuj v řadě a napiš. Tak jdeme na to. A tady Matýsek je. Děkuji, Matýsku, že mě připomínáš, že řady mohou být od menšího k většímu ze stupně, anebo od největšího k nejmenšímu se stupně. Takže pro jistotu si to zopakujeme. Takže nejdříve řadu od nejmenšího do největšího. Tak začínáme nulou. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. A teď tu sestupnou řadu. Jn. Tak. Lepší šípka, to

1, 0. Tak a teď to tady použijeme. Ve si jinou barvičku. 10, 11, co je zatím. Takže 10, 11 a o jednu větší. Bylo to v zestupně od menšího k většímu 12, 13. Výborně, zkusíme další. 15, 14, tak to jde z kopce se stupně 15, 14, další následuje o jednu menší, 13 a 12. Tak, zkusíme další. 12, 13, to je do kopce. Takže to je 12, 13, to je tady. A teďka, co je předtím? O jednu menší, 11 a ještě o jednu menší, 10. Řadu nám to dává krásně. 10, 11, 12, 13. A tady pokračujeme. 14. Tak, a ještě jedno si ukážeme. 2, 5. Takže tohle je menší, to je větší. Takže 2, to jsme tady. 5. Tak, před dvojkou. Jednička. Tady. A teďka, co je mezi dvojkou a pětkou? Tady to. 3, 4. Já si myslím, že to další zvládnete. Tak dejte si pozor, aby ta, abyste si uvědomili, zda je ta řada do kopce nebo z kopce ze stupně nebo se stupně.